Honem, zaber, zaber. To je ono. Makáme. Makáme tady, tudy. Honem. Zaber. Pěkně, Ráďa. Takhle pěkně mezi. Ať vás tam mám všechny. Honem. Makáme, to je ono. Pěkně, holky. Nohy vejš. A pořádně hýbat rukama. Makáme. Už se otáčíme. Tak, a už běžíme do cíle. Makáme, honem. Rychle, zaber. Pěkně, holky. Honem. To je ono. Pěkně otočka. Jdeme na to. A hurá, rychle zpátky. Tak. Běž. Běhni ke mně aspoň. A ke mně, tam ne, ke mně. Tady běžíme, pojď sem. Běžíme zpátky.